Nech se vezou zmrci. Kdyby mi skočila červená, já bych to mohl za kupíču sada. Se otočili a jeli pro někoho. Hodně? Mhm. To červené. Musíš přijat, je to iba citlape falošná emocia. Ľudia ťa chcú vidieť dole, silný človek ide hore, slabý človek zavidí, ty to si všetko kompenzuje meritko. Dělají, vidíš, jo? To prostě nedojde. Daj můj. Světla. Porobio? Neomezil jsem mě. Kam? Ještě červená. Co to dělá? On potřebuje podle mě tady do toho sídla. No, to je fajn. No, tak jako... Já ho pustím. Doprava vidí. Pojď doprava. Ty seš král. Doba. Ty seš kretén, vnuku. Šujem.
Vyčítám, že asi ten sní, co tam dělá? Jedem. Ty vole. A tož to jak jako? To tam zahodila Borka. O. To je kretem, vole. Je tam mlhovkaře? Pálí tě to taky do ksichtu? Tak já nevím, jak mu to mám vysvětlit, jako. At this stage, we've heard two numbers in terms of the... Ježišmarja. Máme poděkovat třeba tu. Ty si myslíš, že svítil? Se podíváme na to. On nesvítí furt. Kde svítí? Ale denní. Nemůže jít na denní. My life be like, yeah. My life be like.